Ahoj děti, podíváme se na stranu 4. Zápis a řešení slovních úloh. Začneme žlutým rámečkem. Řešení každé slovní úlohy obsahuje zápis, výpočet a odpověď. No to bych chtělo trošku podrobněji, proto si přečteme postup při řešení slovní úlohy. Za prvé slovní úlohu si pozorně přečteme. Za druhé uvědomíme si, na co budeme odpovídat. Co budeme počítat? Za třetí, vypíšeme si podstatné údaje, které potřebujeme k výpočtu. Podstatné, to znamená důležité údaje, a tomu říkáme zápis. Za čtvrté, provedeme výpočet, za páté, napíšeme odpověď. No, že bychom to neskusili na prvním cvičení, pojďme si přečíst zadání prvního cvičení. Matěj a Ota řešili slovní úlohu. Řekněte, kdo z nich postupoval správně, kdo špatně a proč. Tak jak by měli postupovat? Nejdříve jsme si říkali, že by měli pozorně přečíslovní úlohu. Jdeme na to. Lukáš měl 90 korun a Ondra měl 80 korun. Každý z nich si koupil knihu za 70 korun. Kolik korun Ondrovi zbylo? Slovní úloha přečtená, a nyní bychom si měli uvědomit, co budeme počítat, na co budeme odpovídat. No a odpovídáme vždycky na otázku. Takže ještě jednou si přečteme otázku. Kolik korun Ondrovi zbylo? Ondrovi. To je asi důležité. No a jak se do toho kluci pustili? Jak začali? tvořit zápis, vypisovat ty podstatné důležité údaje. Takže Matěj řešil slovní úlohu takto. Měl Ondra 90 korun. Tak to není pravda. Tady je napsáno, že Ondra měl 80 korun. Aha, tady asi Matěj udělal chybu, že si Pořádně nepřečetl ještě jednou otázku a začal od začátku místo, aby si uvědomil, že má počítat Ondru, a začal počítat Lukáše. Ten má 90 korun. Takže tady je chyba, tady má být 80 korun, takže tato slovní úloha bude vypočítaná asi špatně. Utratil 70 korun? Ano, tak to našel dobře ve slovní úloze. No a zbylo? No ale on myslel, že počítá Ondru, jenže počítal Lukáše. Ano. Výpočet 90, když utratil, tak minus 70 rovná se 20 a tady je to jasné. Vůbec zapomněl na to, že počítá Ondru a počítal Lukáše. Takže tato slovní úloha je úplně špatně, protože počítal úplně něco jiného, než na co se ptala otázka. Tak co o to? O to řešil lépe? Měl 80 korun, ano, tady si uvědomil, koho a co počítá, takže to je dobře. Utratil 70 korun, to je také dobře, zbylo, ještě jednou si uvědomil, na co se ptá otázka, potrhl zápis, výpočet 80 měl, utratil, to znamená minus 70 rovná se 10, kolik korun Ondrovi zbylo? Ondrovi zbylo 10 korun, tak tady je to úplně bez problému. Skonfrontujeme s řešením, špatné řešení, chybný zápis a odpověď, ano, toto je správné řešení. Takže je velice důležité, abychom si slovní úlohu přečetli, Potom si uvědomili, co máme počítat, zápis, aby byl stručný, ale výstižný, výpočet a odpověď, která odpovídá na otázku. No, můžete to zkusit na nějaké další slovní úloze.